stane. No, okay. OK, tak prostě budu pít sodu. Promiň. Co? Angel. No? Musíš opravdu takto laskat to brčko se smrty? Jo, dělám to se vším, co se dotkne mých rtů. Co to? Vždyť je to jen soda. Dopravdy to je. Ha? Je to soda, ano. Jo, je to soda a já to zatraceně piju. Máš s tím problém? Je to spíše víc než styl, ve kterém tu sodu piješ. Nepotřebuješ strkat to brčko tak daleko do pusy. Angel, nechápu, co to děláš. To brčko musí celé domyš, jinak to nemá žádný smysl. O čem to? Děláš to na schvál, že? Jo, dělám to na schvál. Proč chceš servát? Tohle naposled, co ti něco kupu z fast foodu. Oh, dobře tady, hádám, že mám odejít. Ani jsem mu nemusel říct, aby odešel.